Dobrý večer, vážení přátelé, naši milí posluchači. Máme tady pondělí a opět jako každé pondělí tady máme pořad Nad dopisy posluchačů s interakcí. Máme první pondělí po volbách prezidenta. A jakmile jsem se dozvěděl výsledky voleb, které byly předurčeny, ty výsledky, protože nesměl a nemohl vyhrát nikdo jiný nežli generál Pavel, tak mě napadla, ač jsem nevěřící, slova z Bible. Když byl ukřižován Ježíš Kristus, tak sklonil hlavu, když umíral, a prohlásil: dokonáno jest. To byla první slova, která mě napadla. Protože nyní mají ti, kteří to vůbec s námi nemyslí dobře, tak mají všechno. Všechno, co si mohli přát. Ovládají sněmovnu, ovládají senát, mají i prezidenta. A znovu použiju náboženský výraz: Bůh, ochraňuj tuto zemi. Protože hned dnes jsem si přečetl slova generála Pavla a prohlásil, že se zasadí a bude podporovat nutnou důchodovou reformu, nutné daňové změny, a první, koho navštíví nebo s kým bude telefonicky hovořit, je prezidentka Tchaj-wanu. Čímž samozřejmě namíchnul Čínu. A ještě další informace. Dnes jsem se dočetl, že v Nošovicích se bude stávkovat, protože se omezuje výroba na osobních aut. Omezuje se výroba osobních aut Mladé Boleslavy, protože je nedostatek čipů. Ty čipy se dovážejí 100% z Číny. Pokud máme Tchaj-wana Vystrčila v Senátu jako předsedu Senátu, prezidenta, který okamžitě bude hovořit jako první, první hovořil s Čaputovou, která mu tam samozřejmě dítě z jednoho hnízda, tak ale bude mluvit s prezidentskou Tchaj-wanu, takže lze očekávat další zvýšení sankcí vůči České republice ze strany Číny. Já jsem nedávno hovořil s jedním naším posluchačem, který je od někud od Kvasin, kde vyrábí škodovky auta, a tam všichni ti lidé byli prorežimní a byli, volili všichni kandidáty pětikolky, včetně prezidenta. A domnívali se, že nemůžou být ohroženi ve své práci, příjmech, platí hypotéky, a tak nechtěli jít proti proudu. Toto je první neblahá informace o tom, že škodovka omezuje výrobu, bude propouštět, a ti lidé, kteří kvůli práci volili pětikolku a všechny její kandidáty, včetně senátních, parlamentních i prezidentských voleb, tak se náhle ocitnou na dlažbě. Lze očekávat, že tato vláda s okamžitým podpisem prezidenta Pavla udělá to, co vyhrožovala. To znamená, že sáhne na důchody a podpory všelijaké, včetně mateřské a to. Například u důchodů uvažují o tom, že je zdaní. Takže si vemte, že při průměrném důchodu, nepočítám průměrný důchod, který uvádí Český statistický úřad, protože to je zavádějící, tak ten takový obyčejný střední průměrný důchod, který má většina lidí, se pohybuje mezi 12 až 15 tisíci korunami, 16 možná. A jestliže se to zdaní, tak samozřejmě důchodcům, kteří už to mají teďka těžké, tak se zase sníží příjmy. Nesníží se ceny elektřiny, nesníží se ceny plynu, naopak budou se zvyšovat ceny nájmů, hrozí nám další a další daně,
budou se měnit ty nižší daně do té vyšší daně, chtějí udělat jednu daň třeba na potraviny a na léky, chtějí udělat daň 14% místo 5%. A já, když jsem šel nedávno si pro léky, samozřejmě jsem potřeboval Endiaron, tak jsem není, protože mi bylo řečeno tou paní prodavačkou, nebo jestli to je magistra, já nevím, tak mi bylo řečeno, jo, milí pane, Endiaron už dlouho není, ten se dováží z Číny. My jsme ho tady dřív vyráběli sami. A vyráběli jsme ho ve velkém množství. Dnes ho dovážíme z Číny a není. A tam u té lékárně, já jsem se ptal i pro živočišné uhlí, protože jsem měl problémy. Nabídli mi Imodium, no asi za 327 korun, nebo ještě možná víc, nevím přesně už. Tak jsem si ho koupil, protože jsem potřeboval se zbavit průjmu, co si budeme povídat, něco špatného jsem snět. A druhý den jsem měl nějaké jednání, takže jsem potřeboval být fit, jinak bych se tam nemohl dostavit. Zatímco Endiaron mi vždycky den předem zabral a ten následující den jsem byl v pohodě, tak tuto sobotu, poslední sobotu, jsem jel volit prezidenta a jak jsem sliboval, jsem to hodil Babišovi. Ač jsem příznivec, nikoli v člen, ale příznivec SPD, tak jsem to hodil Babišovi jako protestní hlas proti tomu generálu Pavlovi. A můžu vám říci, že to Imodium zafungovalo tak, že jsem měl ohromné štěstí, jinak nejel jsem, byla sobota, tak jsem to risknul, jel jsem přes Prahu a byla sobota dopoledne a bylo tedy volno poměrně, tak jsem to měl o 15 kilometrů kratší, než když je všední den a objíždím to přes Mělník. Ale byl jsem veliké štěstí, že ta volební místnost, kam jsem patřil, byla ve škole. A že jsem, ještě jsem měl štěstí, že tam bylo volné parkovací místo a nemusel jsem to nechávat daleko. Protože první, kam mě vedly kroky, byl právě ten školní záchod. Takhle funguje za 327 korun Imodium. Vůbec. Takže byl jsem svědkem, a proč to vlastně říkám, toho, když jsem scháněl ten Endiaron, že tam přišla stará paní, mohlo jí být, já už jsem starý chlap, bude mi 74 za měsíc, a tato paní byla tak o 10, o 8 let starší, než já jsem tak odhadoval, stařenka. A brala si tam léky, měla tam recepty, měla tam doplatek, to jsem slyšel, protože jsem stál za ní, tak tam měla doplatek 984 koruny. A ta paní řekla tý magistře, prosím vás, já na to nemám. Nechte mi jenom ty léky, které opravdu potřebuju k životu. Tam ty ostatní já si dovolit nemohu. Když ta paní pomalu odcházela oholi, tak já jsem se jenom zeptal, koupil jsem si to Imodium, hned jsem vypadal, tak jsem jí doběhl venku a říkám, paní, to máte tak nízký důchod, že si nemůžete dovolit léky všechny. A ona mi řekla, víte, já jsem celý život pracovala v JZD. Celý život, od svých 15 let až do důchodu. A teď mám důchod 1200 korun. Když zaplatím nájem jedné místnosti, bydlím v jedné místnosti, říkala, a zaplatím elektřinu a zaplatím plyn, protože tam jiné topení v tom bytě není, tak mi zbyde na jídlo a na všechny tyto ostatní, tak mě zbydou na měsíc 400. A to ještě mám štěstí, říkala ta paní, že zatím mám smlouvu na nižší elektřinu. Ta smlouva mi vyprší v březnu. Co bude dál, nevím. A já jsem si tak při pohledu na tu stařenku, říkám, mohlo jí být tak 82, 80 let, tak jsem si uvědomil strašlivou skutečnost současného života. A vzpomněl jsem si na jednu knihu amerického autora, který ji napsal pod názvem Tato země není pro staré. Já jsem si vzpomněl na tuto knihu a říkal jsem si, tato země, a neměl jsem na mysli Spojené státy, ale Českou republiku, není skutečně pro staré. Teď to budeme mít ještě horší. Tak to byla jedna zkušenost teď, kterou jsem měl. Ještě jednu zkušenost té volební místnosti jsem měl
A potkal jsem se tam se spolužačkou z gymnázia. Taky už je stará, paní, že jo. A tak jsme si povídali o tom, kdo už nás opustil, kdo je na tom špatně a takový běžný řeči. A ona tam byla s manželem, který je ještě o 4 roky starší, takže mu je 78 a trpí Bechterejevem, takže byl ohnutý a chodil o holích. Naštěstí to do té volební místnosti má pár kroků. A ta moje spolužačka mi řekla, víš, Vladimíre, mě už dneska ten život nebaví. Vůbec by mi nevadilo, kdyby si mě už ten pán Bůh vzal. Vážení, to je strašlivý. Uvědomíte si, že to říkají lidi, kteří celý život poctivě pracovali pro tento stát? No, pro sebe samozřejmě. Když vám řeknou, že už by se vůbec nezlobili, kdyby si je pánu zavolal k sobě. Je to hrozné. A to ještě nevíme, co nás čeká. Ale pak jsem si ještě přečetl nějakou tu babu Wangu, nebo jak se jmenuje, já tomu nevěřím, jsou to všechno bláboli. A ta na rok 23 předpovídala velké kataklizma, apokalypsu. Nevím, co to může být. Vyhlášení války Ruské federace, bombardování, mobilizace a naše kluky posílat jako kanonenfutr? Nevím. Ale každopádně vím, že se nám ještě sníží příjmy, protože to už hovoří zcela jasně tato vláda, i nový prezident, a ještě se stíží život nejenom nám, důchodcům, ale především těm mladým, co mají děti, co mají hypotéky a co se bojí o práci, protože průmysl jde do kopru kvůli cenám energií. Z toho mám strach. Těch je mě líto. My už to nějak doklepeme. Už toho tolik nesníme, oblečení nepotřebujeme pomalu, takže my bychom to doklepali. A co ti mladí? Takže toto mě všechno napadalo po volbě prezidenta. Já jsem si také vzpomněl na slova Jaroslava Bašty, když tady minulý týden u mě byl, který říkal, že volba generála Pavla znamená, samozřejmě v přeneseném slova smyslu a nadsázkou, že bude v pondělí vyhlášena Ruské federaci válka. Když bude prezidentem Andrej Babiš, tak bude vyhlášena až ve středu. Jenomže za to úterý, tedy za to mezidobí, za Babiše, by se mohlo něco udát. Něco pozitivního by se mohlo udát. Na to jsem si taky vzpomněl, na ta jeho slova. No a ještě jednu věc, než se dostanu k dalšímu tématu. Dostal jsem do mailu, vážení přátelé, strašně moc mailu, já to naprosto nestíhám, navíc teď, když mám málo času, protože musím jezdit nakupovat, musím se starat o jídlo, musím tady dělat ty domácí práce, které dělá většinou Soňa, protože ta není možná, ta nevidí, nesmí se dívat, musí mít hlavu dole, ležet na břiše, nesmí se vůbec namáhat. Takže jsem na ty maily vůbec neměl ani čas. Teď před vysíláním jsem se podíval na něj a jeden mě tam zarazil z té přehršle mailu, protože byl podepsán z adresy Ctirad Mašín. Byly tam dva ty maily. Oba skončily ve spamu. A já jsem je nečetl, když jsem viděl jenom to jméno a říkal jsem si, chlapče, co ty musíš být za inteligenta, když si dáš pseudonym pod Ctiradu Mašínovi. Po tom Ctiradu Mašínovi, který chloroformem omámeného, do kozelce svázaného strážmistra Honzátka podřízel jak podcvinče. A tenhle ten statečný člověk za klávesnicí si bude vyzvracet ty své hloupé názory. Umíte si představit, jak, co to musí s tím národem, co to je s národem, že takhle volil, že takhle smýšlí, co pak nechápou tito lidé, kam to všechno směřuje? A teď se dostávám k další věci. Dneska jsem si poslechl vyjádření Tomia Okamury na okamžitě se na iDNESu a na Novinkách a na Seznam zprávách objevili, a já jsem to četl, informace o tom, že zásluhou SPD Babiš prohrál volby. Tomio Okamura to vysvětloval podle výzkumu nějaké specifické speciální agentury
jejíž jméno si nepamatuju, a říkal, že, ta, že Babišovi scházel víc než 1 000 000 hlasů. I kdyby volili všichni původní voliči SPD, asi 560 tisíc jich bylo v posledních parlamentních volbách, tak by to Babišově vítězství nestačilo. Dále tam lidé psali v diskuzích, že díky tomu, že nepodpořil doslova Tomio Okamura Babiše, takže Babiš prohrál volby a prezidentem se stal Pavel. Zase je to nesmysl. Andrej Babiš si to prohrál, za prvé si to neprohrál, protože to bylo takto určeno. Jakmile jsem se dozvěděl, a já jsem to dřív nevěděl, že firma Hewitt Packard z Kajmanských ostrovů, že už tady byla touhletou vládou a minulou vládou objednaná, tedy i vládou Babiše, objednaná na počítání hlasů parlamentních voleb 2017 a potom všech dalších voleb, včetně prezidentských, což je mimochodem v rozporu se s naším zákonem a se s evropským zákonem, zákonem GDPR, říkám to záměrně českým slabikováním, protože jsme Češi a ne Angličani, a za to dostala už za minulé volby ministerstvo vnitro 1 000 000 pokutu od myslím, že nejvyššího kontrolního úřadu. Udělalo to znova. A když jsem viděl, jak dopadly volby ve Spojených státech a věděl jsem, že tam to dělá mateřská firma Exxon, která má napojení samozřejmě na Hewitt Packard, tak mě bylo jasné, kdo musí vyhrát volby, a říkal jsem to. Vyhrál ten, který byl určen. A tyto nadávky na SPD tak byly očekávatelné. Tomio Okamura ještě před volbama, před druhým kolem voleb u nás tvrdil, že je mu jasné, že se teď snese jako na viníka toho, jak to dopadlo, kritika právě na SPD. Věděl to moc dobře, snesla. A další zajímavá skutečnost. V tom výzkumu, který volil, oni tam to dělají tak, že znají, a to je to záhadný, oni znají jména lidí právě podle těch voleb, protože to tam je odškrtnuté, a vědí, koho volili. Takže ANO nevolilo ani všichni příznivci a členové ANO. Volilo asi 90 tisíc lidí, kteří předtím volili SPD, tak volili Andreje Babiše. Ale i někteří voliči SPD volili Pavla. Takže ono to bylo roztříštěné. Ale důležité je, že toto, co se dalo čekat, tak je cílený útok z těch mainstreamových médií a jejich příznivců na SPD, protože to je poslední překážka na dosažení jejich absolutního cíle. A jejich absolutní cíl je ovládat sněmovnu, ovládat senát, mít svého loutkového prezidenta, což se splnilo, a poslední překážka, na kterou se teď napře šílený nápor, je jediná opoziční strana ve sněmovně SPD. A řeknu vám ještě jednu velmi, ale velmi důležitou věc, kterou jsem se dověděl z dobře informovaných zdrojů, které nemohu jmenovat. Představte si, všichni znáte TV Raptor. Jak dělal přenosy, televizní přenosy z různých akcí, z různých demonstrací a všeho možného. A teď si představte, že on se prohlašoval jako nezávislý. A teď si představte, že byla vyslána sněmovní delegace, tedy z poslanců sněmovny, byla domluvená a vyslána tam oficiální delegace zástupců sněmovny do Izraele. Do čela této výpravy byl postaven poslanec SPD Hrnčíř. A teď si představte, že tam do toho Izraele letěli jedním vládním letadlem ti poslanci, ta výprava, nebo já, ta delegace,
A pak tam letěly ještě dvě letadla, která tam vezla podnikatele a všelijaké takové ty lobbysty a přicmendávači. A teď si představte, že v jednom z těch letadel letěl pan Žarko Jovanovič, majitel TV Raptor. A já jsem se dozvěděl, že tam byl vyslán, aby monitoroval chování a jednání těch opozičních poslanců, včetně vedoucího té delegace, úřady, které to zajímá. Kdo jsou ty úřady? No, dříve to bylo STB. Tak tato složka tam vyslala pana Žarko Jovanoviče. A když jsem tomu člověku říkal, no ale teď on natáčí ty všechny demonstrace, a on mi říkal, a pozoroval si to poctivě, pozorně, všimnul jsi si, že v těch záběrech jsou detailní obličeje těch demonstrantů, že jsou tam ti, kteří drží transparenty, vlajky a různé nápisy. Na co by pořizoval písemné záznamy? Tady to má všechno v obraze. A tak vážení přátelé, potom hned si natočil video pan Žarko Raptor Jovanovič, kde, a já jsem to video viděl, kde jasně řekl, že SPD v příští sněmovně už nebude, protože ho jí nikdo nebude volit. A vzhledem k předešlé informaci, že tato pětikolka má všechno a jedině jí tam vadí 20 poslanců SPD, takže budou dělat všechno možné proto, aby malověrné voliče SPD odradili v příštích volbách, které budou zase zmanipulované, a SPD se nedostalo vůbec do sněmovny, tak aby tam nebyla žádná opoziční strana, protože ANO se za opozici posuzovat nedá. A tak tady prosím všechny technicky nadané lidi, kteří by chtěli se zapojit, vyměňte poslechovost tohoto člověka vyslaného na kontrolu delegace do Izraele, a i hned poté musel pronést svoji řeč, kterou inspirovalo také nějaký ty úřady, aby natáčel všelijaké ty věci, ale neposkytoval ty záznamy žádným orgánům. Já, abych se vám přiznal, jsem občas na ty přenosy Raptor se díval. Dnes už nebudu. Já nebudu podporovat udavače. Takže toto jsem se dozvěděl z dobře informovaných míst. A znova opakuju, vedoucím té delegace sněmovna pověřila právě poslance SPD Hrnčíře. A jsme tedy u další záležitosti. Sonja byla 26. ledna na docela závažné operaci utržené sítnice. Tu sítnici ještě měla roztrhanou, takže se to muselo slepovat. Víte všichni, že nesmí od té operace od čtvrtka do čtvrtka, nesmí to oko používat, nesmí se namáhat, protože tam ty tlaky jsou různé, aby se to neodchlíplo, protože ta operace byla náročná, ona byla roztrhaná, museli to slepovat, čili jak, nejenom odchlípená ta sítnice. Ale jak to tak vypadá, a oni ji na to upozorňovali, tak bude možná následovat další operace s výměnou čočky. Okamžitě, když byla známá termín operace, tak jsme si nechali dát potvrzení od lékařů, že nemůže v tomto stavu po té operaci jít k tomu soudu, který byl naplánován a je naplánován na 1.2. A náš právní zástupce to posílal k tomu soudu. Od té doby nedostal vůbec žádné vyrozumění. Naposledy jsem se ho ptal dnes, co mám vlastně dělat, jestli tam máme jet nebo nemáme jet. A on mi řekl, že nic nového neví, že to bude zjišťovat a že mi dá vědět. Zatím se neozval. To znamená, že žádost o odročení soudního jednání 1. února nebylo
té žádosti vyhověno. Tam v tom papíru, já to schválně přečtu, který mi přišel. Nedostavíte-li se bez dostatečné omluvy, může být nařízeno vaše předvedení, to je policejní zatčení, nebo vám může být uložena pořádková pokuta do 50 000 korun podle paragrafů 66 a 90 zákona číslo 141/1961 sbírky trestního řádu. Takže, jestliže se nedostavíte, může to ten soud proběhnout i bez vaší přítomnosti. Tak, vzhledem k tomu, že lékaři zásadně odmítli možnost, aby se Soňa Zikmundová dostavila k tomu soudu, tak tam ve středu nepojede. Já tam pojedu. Sice tady budou mít chudáci zimu, protože topíme krbem, Soňa nesmí přikládat kvůli tomu, že to je přece jenom namáhavé, musí koukat, to nesmí, nechce přijít o oko. No a Martin je invalida, ten to nezvládne. Nicméně tam budu muset jet. A jsem zvědavý, zdali nepřítomnost, pooperační nepřítomnost Soni Zikmundové i přes řádnou omluvu a žádost o odročení tohoto případu, tak jestli bude posuzováno jako bez dostatečného omluvení se, takže jestli pro ní přijedou, ji zatkli, anebo jestli ji uložejí 50 000 pokuty. To jsem zvědavý. Já tam pojedu. A vy, vážení přátel, 1. února od 13 hodin se na adrese soudu pro Prahu 7, je to soud, obvodní soud pro Prahu 7, protože to trestní oznámení na nás kvůli té Katyni vyšlo právě z Prahy 7. No tam sídlí ministerstvo vnitra a okamžitě potom, jak tam nastoupil Rakušan, no tak následovalo, krátce potom následovalo ono obvinění. Takže tento obvodní soud pro Prahu 7 se koná na adrese Ovocný trh 14. Je to v jednací síni číslo dveří 409 ve čtvrtém patře. Všichni, kdo byste nás, tedy mě, Josefa Skálu, Jiřího Šifrína a spolek Svobodné rádio, zastoupené předsedkyní Soňou Zikmundovou, i když tam nebude, chtěli podpořit a chtěli tak soudu ukázat, kolik lidí nesouhlasí s těmito politickými procesy, tak nás tam přijďte podpořit. Protože já nevěřím, že by za poslední den, to znamená zítřek, se něco změnilo, když tam ta žádost byla už od asi 21. ledna. Tedy, nebo ještě dřív. A nic se nedělo. Přijďte nás tedy podpořit. Znova opakuji. Ovocný trh, Praha 1, Ovocný trh 14, číslo budovy je 14. Momentiček, ještě jednou si to tady. Jednací síň, číslo dveří 409 ve čtvrtém patře. Ať ti soudci vidí, že přece jenom, i když vítězí na všech frontách, takže přece jenom český národ hlavu úplně celý neskloní. Takže to by byla další věc, o kterou bych vás chtěl poprosit. Tak. A měl jsem tady ještě jednu záležitost a teď mi to vypadlo z hlavy, protože co si budeme povídat, vůbec to příjemné není, když vás tahají kvůli politickým procesům k soudní síni, do soudní síně a budou vás soudit. Já budu stát u soudu poprvně, takže to bude první zkušenost. Stejně tak jako ostatní dva obvinění a samozřejmě i spolek Svobodné rádio. Tak, jo a mimochodem hrozí tam maximální tresty od 6 měsíců do 3 let. Není vyloučena ani pokuta pro spolek a podmínka pro obžalované. Co to může znamenat? Já mám do konce tohoto týdne domluvené pořady. Výjimku je ten 1. únor, kdy nebudu, protože nevím, jak se tam zdržíme dlouho, je to od 1 hodiny,
To za prvé. Za druhé nepočítám s tím, že prvního, druhý padne rozsudek, protože já budu požadovat, aby tam, a na to budu mít právo, aby tam byl přehrán celý pořad z onoho 2.7.2020 o Katyni a budu chtít říct, kde jsme pochybovali o genocidiu nebo podporovali genocidium. Protože jsou to dva paragrafy. Podpora a pochybnost a zpochybňování genocidia. Protože my jsme tam nespochybnili ani jediným slovem. Ani jediným slovem jsme nespochybnili neštěstí a tragédii, která se v Katyni stala. My jsme se jen zamýšleli nad novými fakty a tím, kdo to mohl způsobit, ale žádné závěry jsme z toho nedělali. Jenom, říkal Josef Skála osobně, že by to mělo být předmětem opravdového zkoumání znalců a vědců, historiků. Takže uvidíme, jak to bude všechno dopadnout. Ovšem, když si vzpomeneme na ostatní politické procesy, tak se nedomnívám, že odejdeme z toho soudu bez trestu. A s tím souvisí i další věc. Pokud my se budeme odvolávat, já nevím, jak Josef Skála a Jiří Šifrín nebo Václavík, ale já se budu odvolávat každopádně po vynesení rozsudku, protože jsem přesvědčen, že jsem nespáchal žádný zločin. A budu se, já se tam s nima moc vybavovat nebudu, protože by se mi z nich zvedal žaludek. Jenom upozorním, že tady pořád máme článek ústavy a článek 17 listiny, základní listiny práv a svobod o svobodě slova. A tento článek je tímto soudem porušen. To znamená, je neústavní. To tam budu říkat. No a takže znova říkám, rád se s některými z vás uvidím. Teď jsem dostal další mail, ani jsem ho neviděl, omlouvám se Mirkovi Suchopárovi i Kačce Benké, že poslali další video, jak dávali podpisové archy s žádostí o abolici na nás tři a spolek na Pražský hrad přímo a tak si se tam možná uvidím. Znova říkám, neměl jsem za to ani čas, protože okolo té domácnosti je lítání a ještě navíc se musím připravovat na další pořady a tak dále. Takže doufám, že se tam s těmi lidmi a s dalšími z vás, našich posluchačů, uvidím. No a budeme sledovat, jak se to bude vyvíjet. Tak, vážení přátelé, to by bylo asi všechno, co jsem chtěl říct. A na tu věc, kterou jsem chtěl, tak tu si nemůžu vzpomenout. Ještě jednu věc jsem vám chtěl říct a nemůžu si na ní vzpomenout. Nicméně. Jo, už to vím. Ten nejvyšší cenzor prohlásil a potvrdil mu to i nový pan prezident, že svoboda slova tady nebude porušena. Že se budou stíhat jenom ty dezinformátoři, kteří ohrozí republiku. Tak já teda nevím, když ten zákon zatím ještě neplatí, ale nevím, čím jsme ohrozili republiku, když jsme se bavili o 70, asi 4 nebo 5 let staré události. Aspoň vidíte, jak jsou tady ty zákony schválně gumové, aby se na ně dalo naroubovat úplně všechno. A mám obavy, že bude velice rychle přijat ten nový zákon a že bude opravdu umlčen veškerý odpor. Já tomu říkám veškerá pravda. Podívejte se, Jana Husa za pravdu upálili v Kostnici. Nás za Němců za pravdu, když se to dozvěděli, že někdo říkal pravdu, tak za prvé sekerárně v Pečkově paláci, tam byla gilotina, tak jim sekali hlavy, nebo je posílali do koncentráku, kde je oddělali. Co si budem povídat, já jsem nedávno viděl pořad v televizi, bylo to v sobotu nebo pátek, já už teďka nevím, o Karlu Haschlerovi. A Karel Haschler byl už ve 42. roce zatčen, odvezen do Mauthausenu
a tam byl 12. prosince 42 umučen tím, že ho ve velikém mrazu dali do ledové vody do sudu, nechali ho tam Němci zamrznout, až zemřel. Musela to být příšerná smrt. Takže to je jenom takový, co jsem si na to vzpomněl. Takže nevím, co bude s námi. My budeme vysílat, dokud to půjde. Dokud to půjde. Ale jak dlouho, to opravdu nevím. Tak vážení přátelé, to, co jsem vám chtěl říct, jsem vám řekl. Ještě jednou opakuji tu adresu pro ty, kteří byste chtěli přijít nás podpořit. 1.2. od 13 hodin, Obvodní soud pro Prahu 7, Ovocný trh 14, číslo dveří 409 čtvrté patro. Od 13 hodin. Tak, snad tam trefím, já tam nikdy nebyl. Jo, budu muset tam jet nějak metrem a dojít to tam pěšky, protože tam se za to parkovat nedá. Tak vážení, teď tady zapínám telefon, můžete volat a podívám se na SMSky, které jste přišli. Beru si i sluchátka, abych vás eventuálně slyšel. Už včera mě přišla SMSka. Pane Kapale, na vlastní uši jsem slyšela Babiše. Mrzí mne, že nás nepodpořili SPD a Trikolora. Co se diví, když nikdy nepodpořil SPD? Zdravím, Libuše Dosedělová z Brna. Tak to je pravda. Naposledy 3 dny před volbama se pustil do SPD, že nikdy, kdyby vyhrál, tak ať vyhrál parlamentní volby, nikdy se z SPD nedá dohromady. Tak co se diví? Tak další SMSka, která přišla dřív. Zdravím vás, volby dopadly špatně. Dá se však bojovat duchovními prostředky. Anglická okultistka Fortuneová bojovala proti Němcům. Kniha The Medical Battle of Britain, Přátelé, český ráj. Tak já tomu moc nevěřím, těmu okultismu. Nicméně teď vemu telefonát. Zdravím vás. Stište si, už jste stišil. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Frajmanová. Já jsem jenom chtěla říct k tomu, jak jste říkal, že vám je líto mladých, tak bohužel já jsem z okresního města, chodím k volbám pravidelně a tolik mladých lidí, celých rodin s dětmi, jako v sobotu bylo volit, jsem ještě tady neviděla. Takže já si myslím, že většinou právě volili Pavla, ano. Protože taky vyhrál s velkým náskokem, že? Ano, ano. A to je další tragédie. Těch, kterých se to nejvíc dotkne, tak volili člověka, který tomu napomůže. To je právě ta, já tomu říkám, že to je degenerace národa a ztráta pudu sebezáchovy pro Boha. No, ano, přesně tak. A ještě jsem našla takovou zajímavost na sociálních sítích a já jsem si to potom ověřovala z jiných zdrojů a tak tomu opravdu je. Ve Francii v roce 2022 při prezidentských volbách vyhrál Macron 58-54% oproti kandidátovi 41-46%. Čaputová v roce 2019 58-41 oproti 41-6%. A u nás Pávek 58 oproti 41-67. Zdá se vám, že to je poněkud podivné, úplně stejné? No samozřejmě, protože to tak udělal ten program, proto si ho najali. Právě, já jsem si říkala, že to je stejný software. Ano, to je stejný software, ale tenhle ten software už byl i ve Spojených státech. Ano, to jo, ale právě mě udivilo, že úplně skoro na chlup stejné výsledky. Ano, přesně Francie, tak. Slovensko i Česká republika. Já vám řeknu, paní Fajmanová, ještě jednu věc. Všechno toto, co se tady děje, tak je důsledku špatných voleb v roce 2021. Ano, tak to je jasné, to mě je jasné, já to sleduju docela
to. A jako fakt nechápu. První, co řekl Pavel, tak samozřejmě důchodová reforma, dále razantní zvýšení daní z nemovitosti a zavedení eura. No, tak. Ano. Přesně tak. A zase to dopadne nejvíc na ty mladé. No, ano, právě. No, takže jako, je to tak. Není co k tomu dodat. Není co k tomu dodat. Bohužel, není co dodat. Takže jo, ať vám dobře dopadne soud a Nashledanou. Tak, já se podívám na další SMS-ku. Dobrý den, pane Kapole, prosím, kdy máte soud, 1. nebo 2. 2. Slyšeli jsme oba termíny a rádi bychom vás přišli podpořit. Eva, 1. 2. to je ve středu od 13 hodin, jak už jsem říkal tu adresu, 1. 2. Tato SMS-ka přišla už ještě před vysílání. Tak, teď vemu další telefonát. Dobrý večer. Já zdravím, hezký dobrý večer, nebo ze Skladna. Ale Kapala, mě spíš šokovala ještě jedna, když potom se ptali, že po těch volbách těch lidí na ty reakce, jako co tomu říkají a tak. A mě šokovala takový to, že hlavně ty mladý holky a všechny, jo, jsou rádi, že on je krasavec, že je pěkný a takový. Říkal, no to je úplná, jako když já jsem tohle slyšel, říkal, no to je úplná tragédie, že teda se na tohle to dívají ještě touhletou optikou vlastně, jo, to jsem říkal dopravdy, to není tomu národu fakt pomoci, protože jestliže jsou takhle úplně tím hypnotizovaný, jo, to, a oni opakovali i lidi třeba staršího věku, jo, třeba před nimi jste řekl jméno Babiš, tak říkali, jošmaj, Babiš, to je zlo. Jo, a takhle, tak jsem říkal, úplně jako ty lidi bezmyšlenkovitě, bez názoru, úplně papouškou, to jim je znucováno. Proto, dobře dopadne. Děkuju, jenom jsem vám chtěl říct takovýhle můj postřeh. No, máte pravdu, je to tak, bohužel, ano, je to tak. Ano, bohužel. Děkuju vám moc. Mějte se, naschledanou. Já jsem ještě řeknu jednu věc, co jsem se dneska dočetl v jedné diskuzi. Tam bylo napsáno, že je dobře, že to vyhrál generál Pavel a nebyl tam nevyhrál to ten komunista Estebák Babiš. Psal jeden, velmi moudrý muž, asi mladý. A bylo mu tam odpovězeno, a to ti nevadí, že Pavel byl mnohem víc kovanější a rozvědčík a jeho manželka politručka. No to, a odpověděl, to je něco jiného. Babiš byl hnusný estébák, kdežto Pavel si to odsloužil na druhé straně v NATO. Tam vidíte tu ubohost těch lidí. Andrej Babiš, a byl podnikatel, chtěl je dělat v PZC, tedy podniku zahraničního obchodu. A tam byla dvě podmínky. Jedna podmínka, já ho nevomlouvám, prosím pěkně, já říkám fakta. Tam byla podmínka vstoupit do KSČ, protože jiný než člen KSČ tam nesměl do zahraničí. A druhá musel podepsat spolupráci. O tom, jestli udával nebo neudával, nevím. Ale člověk, to znamená, že Babiš nebyl komunista z přesvědčení, ale u komunistů kvůli kariéře. Ale Pavel, to byl komunista kovaný a z přesvědčení. Rozumíte, o to je to horší, ale tihle lidé to nechápou nebo nechtějí chápat. Víte, mě to připomíná 30. léta v Německu. Ti, kteří, já jsem potom četl knížku od Stefana Zweiga, bylo to o německých vojácích tam u Stalingradu, a tam ten jeden voják, já se teď si nemůžu vzpomenout, jak se to jmenovalo, a tam ten voják, už to je dlouho, co jsem dočetl, to je jako jich 50 let, tak tam v tom Stalingradu, v těch zákopech, říkal těm kamarádům, a já za tohle, abych tady mrznul a chcípnul tady, za tohle jsem vynášel Führera do nebes. Ten člověk, ten voják se jmenoval v té knižce Thomas Binding a opravdu to nepřežil. Aspoň tak to bylo napsáno. Totéž mě to připadá dneska. Ti mladí naprosto zmanipulovaní, naprosto vymití a oni ztratili pud sebezáchovy a volí lidi,
kteří je potom zničí. Takže uvidíme, co potom na to budou říkat. Vemu další telefon. Dobrý večer. Naprosto. Dobrý večer. Stište si rádio, prosím. No, dobrý večer, pane Kapale. Václav z Plzně. Já prostě nechápu něco. A nechápu to, že někdo může srovnávat Babiše, který dělal v zahraničním obchodu. Samozřejmě, nevím, jestli se cestoval tenkrát. Já jsem byl třeba na Kubě, byl jsem... Já jsem necestoval, já jsem nesměl mít pás. Já nevím, já jsem prostě cestoval. A nebyl jsem nějaký komunista nebo něco takového, ale prostě cestoval jsem. A měl jsem s tím problémy, ale cestoval jsem. A pokaždý, když jsem se vracel, tak jsem se muselo u kádrový a takovýhle se zpovídat. No, tak měl jsem přítele, no přítele, spolupracovníka, který dělal, já nevím, v Karlových Varech, a ten, když se vrátil z Ameriky od příbuzných, tak tam vysvětlil prostě, jak to tam je a jak to prostě je špatný a tudleto. No, prostě podal zprávu a to stačilo. Babiš, nevím, co podával, nemůžu to pochopit to, ale zrada generála Pavla, tehdy ještě nebyl generál, ale takový hovado, který lampasácký, který přešlo zleva doprava, nebo zprava doleva, to je jedno, tak to prostě nechápu. Prostě všichni jsme se nějak snažili normálně žít. Můj kamarád taky komunist, to byl kovaný komunist, celkem kovaný komunista. A ten, když tenkrát se bavilo o nějakých těch atomových těch útocích a takovýhle, když si hodně dávno, tak říkal, no a proč by neměli? Dít. Nakonec my to děláme, oni to můžou dělat taky, ne? To je prostě... No a nevyloučili ze strany. Za to můj kamarád, který měl problémy, který když ho chtěli, aby se vyjádřil k přátelství, tak říkal k sovětskému svazu, tak říkal, no, já jenom řeknu, já budu včas chodit do práce. Taky to bylo. Jasný. Tak jo, no. Pane Vásle, máte dobrou zkušenost, díky. Přeju vám, aby to dopadlo dobře. Když už se tam těžko, to já už na demonstrace nechodím, protože bych tam akorát tak zmrz. Jasný. Díky, naschle. Tak já jsem chtěl říct ještě jednu osobní zkušenost. Já jsem nesměl mít pás, protože jsem byl asociál, takže jsem nikam nejezdil. A nevadilo mi to. Ale bavil jsem se s jedním známým, který jel na dovolenou k příbuzným ještě navíc do pitomé Itálie tehdy. A když žádal o to vízum a to povolení, tak si ho tam taky zavolali, byli tam ti estébáci a dali mu podepsat, že si tam bude všímat všeho a kdo tam všechno je z Čechů a co říká a pak jim dá zprávu. No a ten můj známý potom přijel a vyprávěl mi o tom, že ho tam opravdu zavolali na to STB, protože kdyby to nepodepsal, tak by tam nejel. A říkal, víte, já jsem tam žádný Čechy nepotkal, já jsem byl v kraji, kde žádný Češi nebyli, tam byli jediní Češi a to byli ti moji příbuzní. No a těm tady u nás ta situace je putna. Takže každý, kdo chtěl jet za minulého režimu na západ, musel podepisovat souhlas se stébákům s tím, že jim potom poreferuje, co tam bylo vidět. Pan Václav má naprostou pravdu. Tak, vemu další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím pan Udvice. Stište si rádio, ať nám to neruší. Jo, na to. Já vás poslouchám na YouTube, když jsem vás zase naladil. Jo. Jak jste na to s tím soudem? Prosím, já špatně rozumím. Jak jste na tom s tím soudem? To vám to vychází? No, vychází to tak, že se vůbec soud neozval, to znamená, že tam prvního jedu. A sakra. No, takhle, já jsem chtěl k tomu generálovi. Vy všichni ho nadáváte, vemte si, až přijdou Číňani, tak si nechá prodloužit oči
a bude šéfovat Číňanům. A ještě si nechá narůst sopánek. No. Ne, to se nedá tohleto, když posloucháte ty lidi, co tohle, to je katastrofa. Je. A já vám řeknu ještě jednu věc, co jsem si teď uvědomil, když jste to říkal. Dříve za minulého režimu jsme tady měli zákon hanobení hlavy státu. Havel tehdy, to když byl na vrcholu obliby, než se ukázalo, co to je zač, tak ten zákon velkoryse zrušil s tím, že přeci lidi mají právo kritizovat i jeho jako hlavu státu. No ke konci své kariéry a potom toho strašně litoval. Teď tady ten zákon nemáme a jen si vzpomeňte, kolik špíny se vylilo na hlavu Václava Klause, když tvrdil, že globální oteplování je podvod na lidstvu, že to je zcela běžná věc a že to na to lidi nemají takový velký zájem a dokládal to čísly. A co se na Miloše Zemana za 8 let jeho vládnutí, nepočítám 2 roky, protože oni na něj nadávají furt, ale 2 roky jim leze do zadku, co se na něj všechno za svinstva, z prostoty, co se na něj v podstatě nalilo. Já se teď obávám, že tato sněmovna a tento senát urychleně přijmou nový ústavní zákon, protože věřím, že i Babiš jim to tam, jako ano, jim to tam podpoří, aby tam měli 121 poslanců, nebo 120, a znova zavedou zákon o hanobení hlavy státu. Pojďme se vsadit, jestli to bude ještě tenhle ten rok. Já se nesázím, protože... Jak já taky říkám, ne. Jsem citán, ale určitě bych to hrál. Jo, protože já nevěřím tomu, že si neudělají zákony podle své potřeby. Udělaj. Neupravěj ústavu. Udělaj, to víte, že jo. Jo. Takže dokud tam bude, říkám, v Unii, dokud bude sedět Lajenová, jo, a tyhle ty, jo, co to, tak to bude v prdeli. No jenom, že on jo. Tam lepší nepřijde. On tam lepší no jo, nepřijde. Ta Lajenová je úplně blbá. No proto ji tam dali. Proto ji tam dali. Chytrýho člověka tam nedají. Proč myslíte, že je takový trend dávat tam ženský a navíc hloupý ženský, protože jsou ženský chytrý, co si budeme povídat, co nějak Peková, no. to je velmi chytrá žena, to je si no, velmi vážím, takhle. Ale tam, co se tam cpou, podívejme se na Čaputovou. Stačí se podívat, že vás přerušil, stačí se podívat na naší vládu, co tam no, přesně tak. No. Takže díky za zavolání, budeme mít 8 hodin, já si půjdu trošku odpočinout. Dát kávu? Kávu já už večer nepiju, to bych nespal, ale dám si něco k pití, protože mám vyschlo v puse. Jo, to jsme na tom stejně, ale když si dal kafe, tak neusnu. No já taky ho nepiju, kafe takhle večer. Jo, takže to, držím palce. Díky. Ať se z toho dostanete v pohodě. Já bych si to moc přál. Děkuju. Protože jestliže to nevíde teď vám, tak až se tam dostane ten hňup, tak to bude prdeli. Je to tak. Tak ten vás, jak se říká, zadupe. Ano, ten nás zadupe. Ten by nám, já teda nevěřím ani tomu, že by Zeman Unuš to prohlásil, že nebude dávat milosti. Jo, on je to takovej zlej stařec teďka, ten Zeman, tak on to prohlásil, že nebude dávat milosti. Ten se strašně otočil, no. Tak jo, hele, díky moc, já budu muset končit zatím. Tenhle vůl by vám zatěl ty pec, jak se říká. On ho ještě zatne, uvidíte. No, tak tohle, no, ale abyste už byli z toho hlavně venku. No, já bych byl taky rád. Tak jo, díky moc. Tak jo, zatím, naschle. Tak, vážení přátelé, já si dám teď 4 hodinky přestávku a potom samozřejmě budeme pokračovat, protože tady je hodně SMSek a budu se těšit i na vaše telefonáty a tak vůbec. Takže teď si dáme pár pěkných písniček, protože ty jsou vždycky takovým pohlazením po duši. Je po přestávce a já jsem tady ještě něco vyřizoval, takže se vám s tím, co jsem teďka dostal, tak se s vámi o to podělím. Takže jedná se o to, co říkal Tomio Okamura. Já tady mám teď přesná čísla. Takže
Dnes byla zveřejněna odborná analýza společnosti PAQ Research a Českého rozhlasu, která jasně ukazuje, koho ve druhém kole volili voliči jednotlivých stran. Andrej Babiš prohrál rozdílem téměř milionů hlasů. Hnutí SPD ve volbách volilo přes 500 tisíc voličů a 330 tisíc z nich volilo ve druhém kole Andreje Babiše. Tedy 330 tisíc SPďáků volilo Babiše. Zhruba 60 tisíc podporovatelů SPD se ve druhém kole rozhodlo pro Pavla. A to je teda pro mě opravdu špatná zpráva. Přes 100 tisíc voličů SPD vůbec nešlo volit. Důvodem jsou vyjádření Andreje Babiše dva dny před druhým kolem, kdy Andrej Babiš tvrdě zaútočil na SPD, čímž si sám odradil část voličů SPD. Z výše uvedeného ale jednoznačně vyplývá, že i kdyby Andreje Babiše volili všichni, i ti voliči SPD, kteří ho nevolili, tak by to zdaleka nestačilo k jeho volebnímu vítězství, protože mu chybělo celkem téměř milion hlasů. Důvod prohry, který musí Andrej Babiš hledat u sebe, nikoliv u SPD. Tak já ještě, vážení přátelé, řeknu jednu věc, že opravdu očekávám teď ze strany SPD, ze strany ANO, velké útoky na SPD, protože se Babiš bude chtít zalíbit a přetáhnout část voličů SPD k sobě. Můžeme čekat další útoky Andreje Babiše, ale je to hloupé. Tak a jdu na další vaše dotazy, nebo SMSky. Jo, a ještě jednu důležitou zprávu, já jsem vám zapomněl to říct. Teď během první hodiny mého vysílání mě přišla zpráva od našeho právního zástupce, kdy on po celou tu dobu bombardoval soud telefonáty, aby si vyjasnil, jak to tedy je s tou žádostí o odročení. Naposledy dneska několikrát tam volal a ani jednou mu soud nezvedl telefon. Vůbec nekomunikují. Tady aspoň vidíte, jaké je zadání tohoto soudu. Hledat spravedlnost, tu už vůbec ne, ty soudy nehledají, ale ani nedodržují právo. Tak to je jenom, že teďka mi to náš právní zástupce poslal během vysílání. Máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele. Zdravím vás, tady Veronika. Jsem ráda, že vás ještě slyším. Budu držet palce tento týden, ať vám to vyjde i zdravotně, i v té Praze. A máte to teď těžký, tak k tomu samý rány, tak ať vám to vyjde. A k těm volbám, já nevím, no, já jsem to tak tušila po tom středečním vyjádření Andreje Babiše. Nechápu, to nemohla být chyba, já snad si říkám, jestli to nebyl záměr. Takovou chybu přece člověk, jeho inteligence prostě nemůže udělat. Ano, to byl asi záměr, ano. Já jsem třeba v ten první týden té kampaně mezi prvním a druhým kolem pořád si říkala, že ty média a ty novináři to tak přestřelili, takovou masírku jeli, že ty lidi prostě poznají, že přetočili závit, že snad jim to dojde, ale bohužel. Bohužel. Přesně tak. Ztratili jsme jako národ put sebezáchovy. A jak jsem mluvil o SPD a tak, tak já jsem to taky čekala, protože mezi prvním a druhým kolem jsem i na Facebooku od lidí, kteří byli takzvaně voliči SPD nebo patřili k té alternativě, tak jsem prostě u nich viděla, že jedou tu masírku nebo že jsou naočkovaní tím, že prostě Andrej Babiš najednou je svatý. Jo, a to byli ti samí lidi, kteří před rokem a půl mu nadávali, jaký je to hajzl kvůli covidu. Ano, ano. A teď právě jako s těm asi, že přece jenom je menší zlo. A já jsem to taky tak udělala a taky jsem tam se sebezatřením šla, ale hlavně kvůli svému čistému svědomí, abych si pak mohla říct, že já jsem udělala všechno proto, že abych zabránila tomu, aby tam ty chlapy kolem mě šly jako kanonen futr. Tak, abych měla svoje čistý svědomí, že jsem se na to já nevyprdla, že jo? Přesně tak, tohle to kvůli tomu svýmu čistému svědomí jsem to tam já tomu Babišovi hodil taky.
abych si to pak nemusela vyčítat, ano. Já od tomu, že jsem se dělala doma. Ano, přesně tak. No. Přesně tak. No. Ale jako pořád prostě musíme brát, že ten Andrej Babiš není žádný světec. A já jsem u spoustu lidí z Alternativy, prostě oni najednou se z nich stali milovníci Andreje Babiše, pomalu svatý Andrej jako zarytí voliči, ano. Ale přece tak to není. A najednou se prostě začali navážet do SPD, že ho nepodporovala a nehlásala Andrej svatý na hrad. No. Jako, spíš jako, že právě SPD měla ten zřizlivý postoj. Já si myslím, že to je správně, že prostě pořád je to lepší než Pavel, ale žádná výhra to není, aby jsme tady z toho skákali, že jo? No jistě, ale rozumíte, tohle to je rozehraná hra. Ono to tak dopadlo, protože já jsem se s Tomem bavil hned po prvním kole prezidentských voleb a on přesně tohle to předpovídal, že to bude. On to čekal. Mě prostě mrzí, že ty lidi neuvažujou a zase skáčou na to, co šíří takzvaná Alternativa zase, jo. Ale já jsem přesvědčená, že kdyby SPD udělalo to a propagovalo Andreje Babiše horem dolem, tak zase by jim vyčítali, že... Ano, přesně tak. Tak. Oni, ať by udělali cokoliv, tak pořád by to bylo špatně. Přesně, no. Máte naprostou pravdu. Tak jo, paní Veroniko, děkuju. A budu vám držet palce, mějte děkuju se. Děkuju moc. Děkuju. Naschle. Tak... Dobrý den, pane Kapale, nemohl byste se zeptat některého z vašich odborníků na takzvanou výhradu svědomí, na podrobnosti v případě povolávacího rozkazu? Ne každý chce narukovat proti Slovanům. Díky, Pavel Suničova. Pane Pavle, v našem právním řádu odmítnutí vojenské služby samozřejmě je uvedeno jeden z těch případů, kdy člověk může odmítnout, že se to nesrovnává s jeho náboženským vyznáním, zdravotním stavem anebo svědomí. Takže i toto může být, a je to tam zakotveno, takže i toto může být důvodem k odmítnutí nástupu do eventuálního vojska. Na druhou stranu, tato vláda, jak už jsme toho byli za rok a půl svědky, tak s nějakou ústavou, s nějakými zákony si nedělá vůbec žádné starosti. Takže já to nevidím dobře. Ale co se týče toho, ty výhrady svědomí, to tam je uzákoněno. Tak dalším. Dobrý večer. Tak neskutečné se stalo skutkem. Budem potřebovat Endiaron, protože se z toho poserem. Mně bylo jedno, že ti hlupáci budou vřiti, ať si to užijí, když to chtějí. Horší je, že my v tom pojedeme s nimi, co dodat, jen Bůh s námi. Dagmar z Litomyšle. No jo, paní Dagmar, ale on i ten pitomej Endiaron nebude. To je právě ten problém. A kdyby jenom Endiaron, ale ono, tady nebude víc těch léků. To je to hrozné. Já, když vidím, a to musím říci, že po zkušenosti Soni s seševickou oční chirurgií, tak jsou vynikající. Ona právě říkala, že pan primář, protože ji operoval primář kvůli závažnosti, takže to byl skvělý chlap, sympatický a takový lidský, takže tam šla na ten sál s daleko menšími obavami a je to celkem logické, protože kdyby to byl nepříjemný člověk, tak by ten pacient byl mnohem více nervózní. Takže, ale byli i tam ty pracovníci a sestry, s kterými jsme přišli do styku, tak byli velmi milí, příjemní a snažili se nám ve všem víc říct. Opravdu musím říct si, že jsem byl velmi mile překvapen střícným chováním všech lidí, se kterými jsme přišli ve seševické nemocnici do styku. Tak, dobrý večer, pane Kapale, asi máte pravdu, dokonáno jest. Napadej mne další biblická slova, která napsala Boží ruka v babylonské horovní síni. Mene tekel u farsín. Ano, mene tekel u farsín. Tak ať je nám pán Bůh všem milostivý, píše Petr. Pane Petře, jako nevěřící vám musím dávat za pravdu, protože nikdo z lidí, kteří nám vládnou, k nám milostivý nebude. Další telefon. Dobrý večer.
Dobrý večer. Naposled, pane kapane, nezlobte se, že to mám doma. Ale já to vidím tak nějak, jako že dneska by měl Zeman nasednout na Zík, jako švejk, a vyrazíme na Rusa. Naschle. Naschle. Na Bělehrad, ano, na most. Víte tady o tom, s tím Ruskem, ono to je, aspoň u mě je to dosti podivné. Já jsem po 68. roce všechno, co zavánilo sovětskou stranou, ruskou, tak jsem doslova nenáviděl. Já jsem se zařekl původně 21. srpna v okolo 6-7 hodiny večer, že se na protest proti okupaci Československa nebudu holit, i kdybych měl mít fousy na zem. Samozřejmě jsem to nedodržel, tedy, že bych ty fousy měl tak dlouhé, já jsem je stříhal, ale od toho dne mám fousy. Pravda, teďka Soně se plnovou nelíbí, tak tam mám to strniště, koupil mi takový strojek, ale od 21. srpna 68 nemám hladce vyholenou tvář. A je to, neměl jsem je rád, nenáviděl jsem je. Já, když jsme hráli s Ruskem nebo se Sovětským svazem hokej, tak jsem fandil šíleně našim. Jo, bylo to vyhrocené, mě bylo v podstatě jedno, kdybychom prohráli třeba ze Švédy, ale vítězství nad Sovětským svazem, to pro mě byl vždycky svátek. No ale v rámci spravedlnosti, pravdy, kterou už celý život hledám, tak ta nenávist vůči tomu Rusku se změnila v podstatě na takovou, řekl bych, lhostejnost. Nelze říci, že bych Rusy nenáviděl, nelze říci, že bych Rusko miloval. Já vím a mám zkušenosti s tím, že jsou tam skvělí lidé, stejně jako jsou skvělí lidé třeba ve Spojených státech nebo v Německu, ale vadí mi, že tady u nás se překrucují fakta, překrucují historická fakta a překrucují se slova a činy. A další věc. Já jsem se koukal do nějakých záznamů, ale už je to dlouho, a 90% sovětských vojáků, kteří nám sem přijeli, tak bylo z Ukrajiny. Nejvíc vojáků, kteří nás tady okupovali v 68. roce, byli Ukrajinci. A teď je milujeme. Já nenávidím války, nenávidím násilí, ale říkám si, mně ta válka na Ukrajině, to je občanská válka, co se do ní máme montovat, co nám do ní je. Proč ta nenávist? Ty ať si to tam vyřídí. Mě taky jeden člověk napsal, jestli chcete, mluvíte o míru na Ukrajině, tak si přejete, aby Rusko tam ukradlo to území. Já jsem mu odepsal, ať se to tam dohodnou sami, co nám je do toho, pro Boha. Já jsem žádnou válku nevyvolal, mě Rusové nic neprovedli, kromě toho, že nám dodávali lacinou ropu a lacinej plyn. A co se týče té války, tak to není naše válka. Ukrajina není náš spojenec. Ukrajina není členem NATO, není členem Evropské unie. To je jejich válka a měla by co nejdřív skončit. A je mi jedno, jestli se bude muset Ukrajině vracet Krym nebo nebude. Ať se tam dohodnou sami. Já jsem proti tomu, aby se zabíjelo. Já jsem viděl video z Ukrajiny, jak tam ty verbíři naháněli kluky, chytali je, jak za 30 leté války verbíři chytali mladý kluky tady u nás a nutili je k odvodům. A tady přitom těch mladých kluků, co si zaplatili, ty pracháči, mafiáni, co si zaplatili peníze, říká, mluví se o 55 až 50 tisících dolarů, tak ty se tady prohánějí ve drahých autech, dělají si ty svý kšeftíky a vysmívají se nám, že jim ještě dáváme peníze. Hrozný. Tak, dobrý večer, další telefonát. Dobrý večer, pane kapele, tady je Ema. Zdravím. Já bych chtěla jenom tady velmi krátce uvést, co pan prezident Pavel už dokázal, můžu? Ano. Je to z radiožurnálu, z rozhovoru s ním. Takže jednal telefonicky už s panem Zelenským a s vládou z Tchaj-wanu. Ano. Dále řekl, že bude zastupovat republiku v OSN a NATO. Dále, že se hodlá aktivně věnovat zahraniční politice. Paní Čaputovou pan prezident pojede na Ukrajinu.
já se si to tady trošku to napsala. Nevadí, a tam to už, já už jsem tady říkal, zvýší daně, přijmout euro zvýší, omezit důchody, důchodovou reformu, to všechno říkala. Tak to jsem zase neslyšela, ano, ale jinak říká, že chce zavést na hrad důstojnost a získat ty voliče, kteří volili pana Babiše. Dále chce hrad upravit, architekta má jednoho dobrého známého. Takže jak chci říct jenom, že notičky se nemusel ani učit, neučil se je teda marně, vící se vším prostě rady a jednal už, a jestli to jsem říkala, s Tchajvanem a Čína už reagovala. Ano, já vím, já už jsem o tom tady hovořil. Takže to je prostě strašně... strašně zajímavé a já jsem na to koukala jak blázen, protože už oslovování pane prezidenta, to je zvykem tady takhle, ano. Že se takhle dopředu už oslovuje. Ano, okamžikem zvolení už je prezident. Aha. Nezáleží na inauguraci a navíc já jsem se koukal do protokoláru, takže se ani nemá říkat bývalýmu prezidentu můj pane ex-prezidente, ale pane prezidente. Aha, jsem taky se dověděl. Tak jo, díky moc. No, mějte se. Mějte se pěkně, ať se vám další všechno. Díky. Naschle. Děkuji, naschle. Tak já vím další SMS-ku. Krásný večer, pane Vladimíre. Vše, co se děje kolem, je jako zlý sen. Ale my se nevzdáme. Ve středu tam budu s vámi a věřím, že i jiní lidé přijdou vás všechny podpořit. Pravda musí zvítězit. Krásný zbytek večera, Katarína Benké. Paní Katarino, díky moc za povzbuzení. Víte, já mám docela nervy. Ani ne z toho, co tam budu dělat, nebo to, ale mám nervy z toho, že tam Soňa nepojede a že jí hrozejí ty sankce, kterými nám tady vyhrožovali. Já si samozřejmě tu zprávu lékařskou, tu informaci, co jsme tam posílali, vemu s sebou. Jo. Ale z toho já mám hrůzu. Protože ona tam opravdu nemůže v tom stavu, co je. Takže budu se těšit, že se tam uvidíme, paní Katarína. Dějte se hezky, díky. Tak pan Žarko bodl i pana Vrábela dozad. Stavěl se k němu jako přítel, jednou vystoupil na demonstraci z ničeho nic, otočil, všude ho dehonestoval. Bylo to prapodivné. A já dodám ještě jednu věc. Původně si slogán Česko na prvním místě vymyslel Tomio Okamura snad ještě v Úsvitu. Pan Vrábel mu to de facto uzmul. Podobně jako Havel uzmul plávna a láska vítězí nad lží a nenávistí Mahatma Gandhímu. Ale co udělal pan Žarko Jovanovič? Protože díky panu Vrábelovi, tento slogan Česko na prvním místě je velmi známé a velmi populární. A protože pan Vrábel si to nezaregistroval, tak mu to pan Jovanoviš ukradl. Představte si, že on si zaregistroval spolek Česko na prvním místě a hned tam uvedl peníze nebo číslo účtu, na které mají lidi posílat peníze. A ti lidé v domnění, že by podporovali pana Vrábela a jeho demonstrace, mu posílají peníze. A přitom je to agent. Placený agenta udavač. Takže taková je pravda o panu Jovanovičovi. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Michal, zdravím všechny. Neviděl bych to zase až tak pesimisticky, to je teď pořád nějaká prohra. Takže za prvé, můžeme se těšit na ty architektonické změny, budou tam bunkry, paragantská věž, výcviková na hradě, no to nikdo nemá na světě, to sebou turisti jenom hrnout. Myslím si, že rozhodnutím strany doktorka tam taky nadpe nějaké pěkné rudozelené tapety nebo něco, to je v pohodě. Ale teď vážně. Zkusme tak trošku přemýšlet, jak na tom jsme. Všichni jsou to diletanti. Parlament, senát, vláda, prezident. Je to banda diletantů, jsou jak sloni v porcelánu, ničemu pořádně nerozumí. A jediný zdroj jejich obživy je skákat páničkovi až po pás, lízat mu ruce a zadek a za to brát peníze. Takže, co tato banda asi tak může dokázat? Teď mají všechno, nemají už co kam jako se posunout. Je to všechno na nich, takže teď bude o to více vidět všechny ty jejich chyby a ta jejich naprostá blbost, která je úplně očividná,
se bude promítat do všech nějakých všech zákoutí společnosti. Takže co se stane? Budou doslova nasírat stále více lidí, kterým ta politika byla i dosud jedno. Ono už ten jev je dokonce vidět. Oni prostě nasírají odborně erudované lidi, kterým kazí práci a kazí budou stále více. Teď se na to podívejme mimo tu naši vnitrostátní žádný perspektivu. Jejich páníček má stále větší problémy. Poněkud docházejí náboje, za chvíli dojdou tančíky, dolar je vlastně téměř na zrušení, celé USA jsou vlastně bankrot, my nakonec taky. Takže asi nebude už takový zájem tyhle ty pudliky krmit dobrýma granulema. Budou to horší granule. Možná se dožijeme, že se trošku omezí financování, sem tam nějaké té neziskovky, sem tam nějakých loajálních pánů umělců a novinářů, protože už je vlastně nepotřebují. No, oni už mají de facto všechno a už je nepotřebují. I ti mladí, kteří skákali Pavel na Hrad, se teď budou hodně divit, kolik je vyjde studium a jak jejich rodiče jim oznámí, že už jim nepřispějou, protože jim krouhly příspěvky a různé další sociální dávky. Jo, a můžeme takhle pokračovat. Myslím si, že tam logickou chybu moc nemám, můžeme akorát diskutovat o tom, v jakém pořadí se to stane, jak dlouho to bude trvat. Já bych to zase tak pesimisticky neviděl. Jenomže, pane Michale, vy jste zapomněl na jednu věc. Já zase musím použít citát Jarka Nohavici a v podstatě Vladimíra Vysockého. Je sice fakt, že na světě jednou zvítězí pravda, ale až tehdy, když dokáže to, co dokáže lež. A tady ti slouhové, tak ti nás tady mohou, než se rozeběhnou za různýma funkcema do Evropského parlamentu, pokud ještě bude, nebo Evropské komise, tak nám tady můžou udělat takovej škod, že se z toho, pokud se z toho zpamatujeme, tak se z toho budeme zpamatovávat strašně moc dlouho. A ti, kteří teďka volali a skákali, ať žije Pavel a Pavel na Hrad, tak by se strašně divili. A já bych si to nepřál, kdyby našli doma povolávací rozkazy. No, já myslím, že ta válka je vlastně nevyhnutelná, protože kapitalismus vždycky skončí válkou. To je naprosto zákonitý jev, o tom nemusíme vůbec diskutovat, protože tenhle ten systém vždycky nadělá dluhy. Jo, on za sebou vždycky nechává dluhy, které exponenciálně rostou. Dneska už jsou takové, že vlastně nezaplatí nikdy nikdo, protože na splacení dnešních dluhů bychom potřebovali podle některých ekonomů asi 3 až 5 těchto planet, jo, jako hodnotově, nějaký srovnání, nevím, jak to počítali, ale tak jsou to vysokoškoláci, tak já jim věřím. Jo, takže to už je nesplatitelné. A vždycky, když k tomu došlo, tak se to vyřešilo válkou. Tady si dovolil zase jedno ruské přísloví, na frontě zmizí všechny dluhy. Takže, ale já se toho nebojím, protože vemte to takhle. Kdo věděl, zajímal se, je připraven. Nejhorší je nepodle panika. Že jo? Nepropadejte panice, stopaři v průvodce galaxii zase, takže mít sebou ručník a nepropadat panice. A ti to jenom skákali a nechali se prostě, ano, hurá, toto chceme, ale nevěděli, nezajímali se, neznali. Ti to nerozchodí. Jo, dobře. Samozřejmě, že bude špatně, to jste měl pravdu. Jo, ale ať to ty točky nabere, já jsem rád, protože když to šlo pomalu, ta nekonečná agonie, na to už jsem neměl nervy, to nikam nevedlo. Tak, teď se to rozjede a brzo to pocítí právě ti různí takový vítači a mávači. A hodně to pocítí, protože už je nepotřebujou. Jo, asi tak bych to viděl. Dobře. Takže hodně štěstí a neklesejme na mysli, my víme, co se děje, jsme připraveni, dokážeme s tím nějak přežít, oni ne. Mějte se všichni krásně. Dobrou noc. Dobrou. Optimus je opravdu dobrá věc, pomáhá přežít. Já jsem četl knížku od Františka Laholy, Poslední věc, bylo to popisování jeho zážitku z Buchenwaldu, protože tam přežil Buchenwald. A mimo jiné tam psal taky o tom, že lidé, kteří si nezachovali naději, tak umírali snáze, než ti, kteří věřili a doufali, že se to přežijí a v naději. Takže je to taky tak. Ještě nás čekají velmi špatné doby, to je neoddiskutovatelný fakt.
Tak já teď musím vzít zase jednu SMSku. To tady pan Žárko bodl i do pana Vrábela. Jo, to už jsme tady měli, takovému další. Dobře, že pane Kapal, vlastenecká scéna nevyhrává a vyhrávat nebude, protože je rozdělená a odsuzují se a hází na sebe každou chybku. Útoky na SPD jsou zatím tím zdárným příkladem, kdežto pětidemolice je sešikovaná v řadě a podpoří se, ať už schválí cokoliv. Proto mají všechno. Pokud si to vlastenci neuvědomí, vítězství nepřijde nikdy. Můj názor, díky, váš věrný posluchač Jiří Šmahel, Cheb, Podhrad. Já vám, pane Jiří, řeknu ještě jednu věc. O tom se málo mluví, ale platí to už od starověku. Uvedu jeden příklad. Jak známo, Gaius Julius Caesar bojoval velmi tvrdě s Gali. A byl tam ten Vercingetorix, který ho dvakrát porazil, dvakrát prohrál a byl pro něj velikým, velikým problémem. A víte, jak se poradil Julius Caesar? Zaplatil si galské zrádce. Pak se vyprovokoval bitvu a ti zrádci toho svého vůdce a krále v podstatě přivedli tomu Caesarovi na stříbrné míse. Vždycky tomu tak bylo, že do každé alternativy opozice se záměrně infiltruje velké množství lidí, kteří jsou z druhé strany a záměrně, třeba pochybovačstvím a tou malověrností, záměrně tu alternativu neboli opozici rozkližují. Záměrně vyvolávají antagonismus mezi jednotlivými členy, mezi jednotlivými skupinami, mezi jednotlivými předsedy těch partají a hnutí. A to všechno proto, aby se ta alternativa, ten lid, nesjednotil. Co lidstvo lidstvem stojí, nikdy, nikde nevyhráli lidé proti mocným. Právě kvůli tomu, že si tam nasadí ty rozvraceče a za druhé, ti mocní mají v ruce zákon, který si ohnou, ti mocní mají v ruce peníze, armádu, policii a všechny možné silové složky, včetně vedení měst. Takže lid, i když je mnohem a mnohem masivnější, nemůže nikdy vyhrát. Takže to je taky jeden z těch důvodů, proč se ta opozice nikdy nesrovná a nesjednotí. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Antonín Uherský Brod. Pane Kapale, dobrý večer. Měl byste také do toho vašeho vysílání zařadit knihu Viktora Finka Cizinecká legie. To je něco takového protiválečného, jako třeba Dobrý voják Švejk nebo Hlava 22. Já vám přečtu jenom jeden odstavec té knižky. Nečtěte málo času, prosím vás. Já vám musím říct jenom, že já můžu číst jenom knížky, od kterých mám od autora nebo nakladatele svolení to číst. Takže ten jeden odstavec bych mohl. No, máme 3/4 na 9 a je tady ještě asi 60 SMSek, tak já bych prosil, že to nečíst. Já vím, že máte dobrý úmysl, ale nemá to smysl. Nezlobte se. Tak dobře, naschledanou. Opravdu já chci mít hodně otázek, abych vyhověl co nejvíce lidem. Dobrý večer. Na základě zkušenosti ze Slovenska jsem přesvědčen, že dostanete podmínku a pokutu. Proto byste měl už nyní vyhlásit sbírku na tuto pokutu. Předpokládám, že půjde o částku o výši 100 až 200 tisíc korun. Pokud byste pokračoval v činnosti v podmínce, tak vám to dají natvrdo. Na Slovensku bylo takto odsouzeno už několik lidí, takže nečekejte na zázrak a vyhlašte tu sbírku, co nejdříve, píše Jiří. Pane Jiří, sbírka existuje, protože ji nemůžeme vyhlašovat sami na sebe. Taky vyhlásil pan Bureš za velkého přispění skvělých lidí Mirka Suchopára a Kateriny Benké. Já teď nevím, kolik je tam částky právě na úhradu těch nákladů. Naposledy, co vím, tak tam bylo, já nevím, okolo 80 tisíc, nevím, kolik je tam teď, tak
pokud bychom byli odsouzeni k nějaké vysoké pokutě, no tak bychom ji museli vyhlásit sami na sebe. Ale to jsou peníze. Ty budou a my nebudem. Ale horší je to, co píšete. Pokud nám dají podmínku za pořad o Katyni, tak automaticky to budou vztahovat na všechno, co vysíláme. A to bude horší. Protože pokud bychom měli jít sedět natvrdo, tak Svobodné rádio skončí. Protože nikdo z nás do basy jít nechce. Takže, pane Jiří, z toho já mám taky největší strach. Tak teď je mu telefoná zase jeden. Dobrý večer. Tak Svobodné rádio skončí. Stište si rádio, prosím. Nikdo z nás do basy. Tak, teď si můžeme povídat. Teď už nás to neruší. Dobrý večer. Jsem Vlastenec, Zdeněk Dočeka z Vojnova Městce, soused přes potok, krátka Kotena. V prvním kole jsem volil pochopitelně pana Baštu. Jo. V druhém kole jsem volil Babiše, i když jsem doufal, že se tam nedostane, protože já si myslím, že jde o budoucnost. Jo. Jestli se dokážeme nějako sjednotit a v tu pětikolku donutíme k demisi, tak ten toho Babiše a ANO budeme nějako asi potřebovat, jo? Že jako Babiš na Hradě by s nám asi nějak moc nepomohl, nebo já nevím, jo. To byla taková moje, já nevím, no. Jo. Jistě, Babiše nemám rád kvůli tomu povinnému očkování, jo. Byl jsem proti němu na teda 17. na tom staroměstském náměstí, když ti doktoři potřebovali podpořit, jo, proti tomu očkování. No, ale teď jsem ho teda volil, protože jsem šel proti generálovi. Ano, to já taky. To já taky. Takže nevím, na druhou stranu... jo, oni jako, nevím, jako, když koukneme do budoucna, tak, jo, to ano, asi budeme potřebovat, že bez něj jako opozice, nebo já nevím, jak si dáme tolik hlasů dokupy, jako, jo. Nedáme. Víte, já vám řeknu svůj postoj k tomuhle tomu. No. Protože ta pětikolka má teďka všechno, co mohla mít, ovládá stát naprosto dokonale, tak tady není jeden jediný důvod, který by jí donutil podat demisi. I když zadluží každý rokem republiku bilionem, tak ji radši rozprodaj, ale není tady síla, která by donutila tuto pětikolku k demisi. Takže to je jedna věc. Za druhé, vzhledem k výsledkům, který tady říkala naše posluchačka, teď si nepamatuju jméno, jak si srovnávala ta data, ty čísla, tak ve ve Francii... Já to vím, já ty čísla znám, takže vím, to bylo pořád stejný, jo. To je program. A takhle ten program bude fungovat i v dalších parlamentních volbách. Jo, takže není tady... Dokud bude ministerstvo vnitra používat tento program, že jo? No, přesně tak. A tento program... To by muselo asi být opravdu revoluce, aby ty lidi se tam úplně vyměnili, jo? Ale to se nestane, protože tady není možné žádnou revoluci. Zatím ne. No, ale já mluvím o budoucnosti. Myslím si třeba za rok, za dva, že situace zatím, že jo, lidi mají zatím co jíst, nebo hodně lidí má ještě práci, ale to se může dost rychle změnit, jo. To se bude rychle měnit, já jsem to dneska říkal. No, nevím, jako já bych si to nepřál, ale klidně se to může stát. No. Přesně tak. No. Tak jo, díky. No. Tak jo, držím vám palce, jo, a jasně, ať to všechno děkuju. Tak nějak dopadne, no. A když to, tak nějak u vás taky podpořím finančně. Děkuju moc za vaši práci a hlavně to zdravíčko. Hlavně zdraví, díky. A pevné nerby. Ano. Tak jo. Naschle. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Byla jsem u komise. Přišla tam stará babka. Odvolila, odešla, ale v zápětí se vrátila a prosila o lístek Babiše, že ho musí ukázat dětem. Mladí vozili staré k volbám a čekali, jak odvolí. Hnus. Víte? Ti staří lidé, s nimi je to těžký. Já už taky mám pár křížků a kdyby na mě děti jak chtěli tlačili, tak já přece nebudu poslouchat vlastní děti, ale mám vlastní rozum. Jestli ta paní ten vlastní rozum nemá,
tak je to jenom další ukázka toho, jak to s českým národem vypadá. Protože ať už to vemu z jakékoliv strany, tak za premiéra Babiše bylo nám, důchodcům, přidáno nejvíc peněz. Ať se nám to líbí nebo ne, ale je to tak. A ta babička na to zřejmě zapomněla. Ona to měla těžké, protože kdyby to takhle neudělala, tak by třeba se ty děti o ní přestali zajímat a přestali starat. Je to hrozná doba. Taky. Dobrý večer, řeknu vám a dalo se tušit, že k těm pokrytcům, kteří za tepla začínají brojit proti SPD, je i Xaverovo XTV. Včera se hezky vyzvraceli. Se sledováním samozřejmě končíme, ale co je nevídané, je skutečnost, že ač teprve leden, již máme vítěze ankety Blbec roku. Je jim jakýsi herec. Bábus se svou stupidní pseudopohádkou k volbám o jakémsi podezřelém hrdinovi. A i hned závěsuje jakýsi režisér. Ach jo, je to těžká doba. Češi už se docela zbláznili. Zdravím, Marian K., Severní Morava. A jen doplním, v sobotu 28.1. byl na kanálu Viasat History v seriálu Druhá světová válka Bitvy o Evropu právě zmíněn ten problém o Katyni, kde byla i zmíněna ta možnost, kterou připouští autor té knihy, která je předmětem vašeho problému, čili i objektivní historické prameny tuto věc nahlížejí už z jiného úhlu pohledu. Zdravím, Marian. Tak, teď je mu další telefon. Dobrý večer. Haló, pane Kapal, tady no. Iveta, Kanada. Dobrý večer, povídejte. Povídám. Mám úplně knedlík v krku, dneska jsem mluvila se svým bratrem, který žije v Blansku. A na poště má doporučený dopis ministerstva vnitra. Co pak provedl? Je to 50-letý voják v záloze. Takže už to začíná. Ano. Zítra mě řekne, zítra si to jde vyzvednout, takže mě řekne, co tam v tom dopise je, proč ministerstvo vnitra kontaktuje. Tak to úplně na mrtvicu, tady... To nebude nic vojenského, to by bylo ministerstvo obrany. Tam to bude někde nějaké udání nebo něco takového, bude to zřejmě k podání vysvětlení. Asi někde něco řekl a někdo ho udal. Což je tady v Česku teďka takovým národním sportem? Prosím vás, já žiju tady v Trudolandu. Ano. Úplně ze všeho na mrtvicu. Já se nedivím. A toto mě úplně doráží. A nevím, co mám dělat, protože jsme tady úplně bezbraní. Je to hrozný. Jinak vám moc, moc děkuju, co děláte. Jste velice odvážný člověk a takových potřebujeme miliony. Asi jo. Tak jo, děkuju moc. Jo. Děkuju, nashledanou. Nashledanou. Takže paní žije v Kanadě, tam bych teda žít nechtěl, protože ten jejich premiér Trudeau, to je příšerný neokon. Jinak se to nedá. Tak tady ještě píše Marian K., to ještě musím přečíst. Ještě promiňte, musel jsem se smát, když Kroupa, Daniel Kroupa z ODA, tuším, ano, je ODA, na České televizi národu sdělil, že zatímco pan Pavel za demokracii nasazoval život, Babiš bohatnul. Omlouvám se, ale to jdou hlupáci. Držím vám palce a musí to dobře dopadnout. Marianka ze Severní Moravy. Tak ještě pan Kroupa by měl říct, kde a jak pan Pavel nasazoval život. Zatímco pan Babiš bohatnul. No, víte, Daniel Kroupa byl před 35 lety docela solidní člověk. Totálně zblbnul. Byl to havlovec, takže celkem jasné, odkud vane vítr. Další telefon, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Já budu jenom navazovat na tu paní, která volala teď z Kanady. Já jsem dostala včera video Černochový, která tam určuje lidem, co je to osoba takzvaně předurčená. Nechtějí ještě to nazvat odvody,
Ale tím, že ty osoby se budou nazývat, bude to mít takový název osoba předurčená, budou to lidi mladí, kteří nechtějí být třeba někde v zálohách, ona tam, já si to přesně nepamatuju úplně, který mají zbraně, který umějí jezdit nákladním autem a tak dále, tak aby oni o těch lidech věděli, takže ty lidi se budou moct takhle hlásit, takže... Ano, to jsou dobrovolníci, ale vemte si jenom, co pan generál Pavel v rámci své kampaně řekl. A že to, nebude mobilizace. No tak ono to nazvou jinak, že jo. Ale on řekl, že není vyloučeno, aby čeští vojáci jezdili na Ukrajinu jako ochrana humanitních a humanitárních konvojů. No co je to jiného? Co je to jiného, než jít do války, že? Takže ano, já mám z toho taky strach. Taky strach. Osoba předurčená. Každý by si měl povinně přečíst knížku Orwella 1984 a věděl by, že ještě zdaleka nejsme u konce. Nejsme. Já vám věřím všechno, co jste za posledních 7-8 let na Svobodném rádiu říkal. Vždycky jsem vás poslouchala. Pokládám vás za jednoho z nejčestnějších lidí v této zemi. Děkuju. Fandím vám, ale... ukončila bych to jako ten pan Michal, který volal, že pán Bůh nás ochraňuje, a taky nejsem věřící. Já taky ne, ale taky to říkám. Já jsem to slyšela. Mějte se hezky, buďte zdravé a udržte se. Já bych se rád udržel, ale uvidíme, jak mocní. Tak, tak jo, dobrou noc. Mějte se hezky, dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, máme 9. hodinu, tak já ještě vemu jednu SMSku. Jenom se podívám. Ježiš, tady jich je strašně moc. Tady to vemu, co paní volala. K té paní, co má její manžel na poště dopis od ministerstva vnitra. Bude tam mít přihlasovací údaje k datové schránce. S pozdravem Jirka. Aha, tak to je odpověď, která je logická, protože to od teďka bude platit, že ti, kdo mají OSVČ, musí mít datovou schránku. Tak ano. A tady zase ještě k tomu. Dobrý večer. Takhle. Dobrý večer. Jsem volič Bašty a chovám k němu velkou úctu, ale to ne, to je starý. To je starý. Počkejte. Ten Šmejd Kroupa taky přímo ve vysílání děkoval ČT za tu práci, co odvedla ve volbách. No, samozřejmě. Tak proto... Je paní z Kanady, rekomando z ministerstva vnitra je datová schránka, její zřízení, určitě hodně štěstí, Petr. Asi pamatuju, že o tom teďka nedávno jsem taky něco četl. Tak a teďka tady je od Sony. Na Donbase pracuje první slovenská brigáda. Co mi to jen připomíná, píše Sonja. Takže Soninko, teďka, až budu končit, tak já o tom nevím, tak se o tom popovídáme. Ale jestli už je na Slovensku první slovenská brigáda, tak je zaprvé tam byla brigáda u Stalingradu, bylo tam 90 tisíc Slováků, ale protože začali přebíhat, tak je odtamtud odlifrovali a dali je na italskou frontu. A já se bohím, aby s touto první slovenskou brigádou to nedopadlo podobně. Nicméně tady u nás jsem o tom na mainstreamu nečetl ani jedno jediné slovo. Takže je naprosto zřejmé, že my budeme následovat Slováky. A tipuju si, že to bude docela brzo. Tak, vážení přátelé, to bylo... Vánská. Jo, takhle, ne slovenská. Ježíš, děkuju, Soňu, já jsem to špatně přečet. Já si to na to ještě... Slovanská brigáda. Slovanská brigáda, ne slovenská, slovanská. Tak se nemůžeme divit, když sami Slovani jdou proti sobě. Je to hrozný. Tak, vážení přátelé, jsem rád, že mi to Soňa přišla opravit, protože já jsem to špatně přečetl. Já jsem četl slovenská, slovanská, takže to není slovenská brigáda, je to slovanská brigáda. A zajímalo by mě, co tam bude za lidi. Vím o tom, že tam se hlásili na ukrajinskou stranu proti Rusku i český dobrovolníci a že dokonce jim prezident Zeman slíbil milost, jo, aby nebyli stíháni pro službu v jiné armádě.
Takže je docela možné, že tam nějací Češi už jsou taky. Tak, vážení přátelé, zítra od 19. hodiny tady budu mít paní doktorku Soňu Pekovou, se kterou se budeme bavit nejenom o výsledku voleb, ale i o tom, co nás tady asi čeká. Zmíníme se taky o tom, jak nám tady vyhrožují dalším covidem a ptačí chřipkou a že vybídlejí slepice a já nevím, co ještě. No a ovšem, tak si popovídáme s touhle taky velmi statečnou ženou. Takže to bude zítra od 19. hodin. Ode mne je to všechno a přeju vám dobrou noc. Vážení přátelé, ještě se musím, než utečete, ještě se musím, já to dohraju potom tu písničku, pustím znova, omluvit. Soňa Peková tady bude ve čtvrtek, právě že se budeme bavit i o tom, jak probíhal ten soud. Zítra tady bude analytik Radim Valenčík, se kterým si budeme analyzovat výsledky voleb a budeme se bavit o tom, co nás čeká. Takže opakuju a omlouvám se. Zítra tady bude Radim Valenčík, já jsem si to splet, a ve čtvrtek od 19. hodin tady bude Soňa Peková. Ve středu nevysílám, protože nebudu doma asi. Takže to je ode mě všechno. Já se omlouvám za mystifikaci, znova opakuju, zítra Radim Valenčík, ve čtvrtek Soňa Peková. Teď už ale opravdu dobrou noc.